A já jsem Maki a vítám se u dalšího videa a dneska tady mám Overcook 2 a hraju to tady s Markem. Čau čau. Když tak budu říkat mu buď Marek nebo Majco, jedno z toho, když se trefím. Hraju to s ním, protože jsem to teďka s ním nedávno hrála a celkem mě to s ním bavilo, takže proto. Jinak já jsem Myš a Majco je Vlk. Ano. Krása. Dáme si novou hru, protože to máme rozehraný, že jo, tak nebudu dávat prostě to stejný. Dáme si slot jedničku, já jsem ve slotu 2, jo, to jsme hráli vlastně spolu, takže slot jednička, když tak. A když jsme to spolu hráli, tak jako musím říct, že nám to celkem šlo, tak doufám, že to půjde i teďka. A asi tak, no. Nějak jsme se teda dopyšleli sem k tutoriálu a já už zase nevím, čím se to chytá, jo. Teďka výjimečně jsme si vyměnili role, já jsem minule byla ten, co krají a musím říct, že mě to celkem vyhovovalo. Protože bylo to o dost lehčí než tohle. Marku, kurňa! To musíš být trošku jako, no se to, počkej, my chceme salát. Ano. Salát, já, jo, mám tady. OK, dobrý salát, ti tam dosedám. Já jsem to, nevím, předtím mě to asi bavilo, ne že víc, ale zvládala jsem to mnohem líp než tohleto. Tohle je opravdu velký a ještě si pamatuju, jak na Marka úplně, ty vole, tak budeš to dělat, nebudeš to dělat. Sorry, okurky ti tam dám. Počkej, čím to zase hážu? Citrolo, lave. Citrolo, levý. Ok. Tak to teďka zkoušet nebudu, já to budu zkoušet pak. Asi uslyšíte hodně často, já už to tam mám, aha, tak si okurku. Uslyšíte hodně často můj space, jo, ale tak hodně se tam používá. Všechno, pokračujem dál. Ježíš Mara, ty jsi, počkej, citrolo, jo, tak hážu, seru na tebe. Ne, prostě si to chytej podle sebe, budu jak ty, takže, hele. Salát chceme klasický, to tam dáme, salát ti tam ještě hodím, rajče ti tam hodím, okurky bych ti tam mohla hodit, takové celkem hektické bych řekla. Ale aspoň se naučím házet, protože je, okurky nechci. Házení mi moc dvakrát nejde, co si budem, a zas tak rychlá v tom taky nejsem. Ale dobrý, myslím si, že to zvládáme, ne? Ano. Ano, hele, hážu zase. Okurky ti už dávat nebudu. Rob ten šalát hlavně teraz, potřebujeme teraz ty tipy. Jo, počkej, už jdu na to. Rajče nechci, saláti tam hážu. Salátu potřebujeme hodně. Teďka si připravíme, že jsem byli králíci, jo. Jo no. Okej, myslím si, že nám to zase zatím jdeme. A jinak už mám 30 sekund, okej, tak co nejrychleji teďka budu potřebovat. Salát, okurku, rajče potřebuju. Rajče, jedu, Peče. Rajče. Dobrý, ještě něco stíhám, ještě tam dám ten salát, ten je takový jednoduchý. Dobrý, myslím si, že good, ještě možná stihnu něco. Já jsem to mal vyhodil. No, ty jsi 20, no tak to už nestihnu, seru na to. Nevadí, prostě chvilka času, nebudu mít asi tolik tak dobrý skóre, ale to nevadí. Jak máme myslím si, že jsme si vedli. Máme skoro 400 a na 3 vizičky třeba 60, alebo 90. No, tak dobrý. Jinak tohle je asi cibule, jo, jsme si teďka říkali. To je takový král asi toho celého světa v podstatě a vždycky za ním chodíte a je to strašně otravný, takže to tam většinou nemáte, což buďte rádi, aspoň to nemáte tak dlouhý. Ej. Krása, už máme tady vidět naší mapu a teda my jsme byli tady na začátku u zlých toastových chlebů. Teďka si vzpomínám, že bych si možná dala večer toast. Takže asi na něj mám chuť. Dáme se rovnou do prvního levelu. Tady vidíme takhle jako velkou kuchyň dost a všechno krajím. Máme tam, jo, tady máme maso, teda ryby, pardon, ryby tady máme. Takže tady máme trošku změnu, takže uvidíme, jak nám to půjde. OK, dělám krevety, je, já čuměla na sebe. Sakra, a předtím byla, jak jsem byla na té druhé straně, tak jak se zase krájí? Citrelo, jako předtím. Citrelo, jo. Sorry, teďka jsem nekrájela, jo, takže chvilku mi to bude trvat, příště možná budu zase ta druhá postavička, jestli mě chápeš. Tohle mi moc nejde z téhle strany. Hele, to nepotřebuji, jo, já tam dám talíře zase. Hele, tohle vezmu, to už nepotřebuješ, tohle vezmu, to tam nechceš, počkej. No vidíš, talíř už tam máš, dobře, tohle potřebujem, to potřebujem, tak to dělej ty, já jdu pro talíře. Takový to asi si hodně často vem to rovnou, pleteme si mezi sebou, ale o to je to právě dobrý. Když potom je to taková sranda. Jo, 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 přesně. Jo, udělám krevety. Nice. To je vždycky takový to, tam jsem teďka já, no. Takže asi tak, no.
Hele, zase dělám krevety, talíř tam máš, já to rovnou dám na tenhle ten, co je tady. Ale vždyť tady máš jeden, bože. Ale, to je jedno. Není, aspoň jsou čtyři, tak aspoň jeden zase vrátíš zpátky dopředu. Je, taky bych to mohla vzít, že jo? To by nebylo od věci. Talíř ti sem dávám. Tady je talíř, běžím. Jo, a fakt, že jo, altem se teda posouváme dopředu, teda je blbý, moc tlačítek na jednu ruku. Moc tlačítek na jednu ruku, je to takové pro mě nepraktické, protože ne, že bych to uměla, že jo. Jako s tím to mi moc nejde. Sedím 180 skore máme. O můj bože, možná teďka jsme lepší než předtím. Uvěřili jsme. Je, to bych nemohla vzít, ne, tady, moje, ne, uhní, uhní. Uhní. Jo, já zase čumím na tebe, bože. Ty jsi červený, já jsem modrá, ano. Ale furt čumím na tebe. Ale dobrý, barva. 40 sekund ještě máme, jdu zase pro rybu. Musím říct, že nám to fakt lidi jde. To se mi normálně. Ty kráso, my bychom malně mohli dělat nějaký rekord, no to zase ne, ale jako... Ale 30 sekund, to ještě zvládnem. Nevadí, hele, to stínem. Ještě tam taky dám tuhletu, dej to tam. Dávej to tam, ne, to bychom ještě stihli další, už na to teda peču, jo, ale už bychom to tam stihli, dej to tam, tyjo, 1200, už to tam dáš? 1200 tam máme. A myslím si, že nám stačilo jenom 300, ok, tak to jsme převršili o hodně, vlastně 4x víc máme. Což je fakt dobrý. Očividně tady je strašně moc míst, jak tak koukám úplně nahoru. Ale vrhneme se rovnou na dvojku a uvidíme, jak nám to půjde. A je, tady jsou i holuby dokonce. Ty asi vařit teda nebudem. 420 potřebujeme na 3 hvězdičky. No, tu je rýža. Ne, tady je to sushi, tohle je... No, nebudu zprostat. Tohle je totální srajda. Čekaj, se to vystříhne. Dáváš rýžu? Ano. Rýžu? Rýži. Bože, už jsem jak ten Slovák. Halo? Halo? Je, to se... Zek, sorry. To většinou říkáte jenom vy. Hele, mám teda, děláš rýži, tohle je připravený, dělá maso. A ještě jedno maso tam dám. Teďka si myslím si, že se budeš hezky starat o tu rýži, typu... Jo, počkej, tak já to budu odnášet, jo? Jo, tady se ještě nemije nárobí, takže to je dobrý. Jo, ty máš rýži, jo, tady máme maso, to ti tam dám. Zeleninu ti tam dám, nebo to hnusný zelený, ne, to jsem nechtěla, je. Teďka si trošku pletem k sobě. Nevadí. Troštičko. Hele, maso, druhý maso beru. A zelený ti tam dám a dáš tam jenom rýži. Krájím, jedu, je. Hele, rýže bude. Jedna, druhá. Jedna. Jedna, uhní. A jednu dáme na stranu, ať se nám to neudělá a tohle to dáme rovnou prodat. Jinak bych řekla, že už teda skoro máme hotový na ty 3 hvězdy. Takže to je úplně pecička. Že jsme až tak dobrý. A že nám to... Jo, už máme plno, už bychom teoreticky nemuseli nic dělat. Ale máme minutu a 3/4. Jo, jinak chodí tady dva týpci, kteří jsou strašně otravní. Jako fakt brutálně otravní. Takže mám tady připravený talíře. Zelený tam mám připravený, jo, ty jsi to dal na ten třetí talíř, ok. Je. Teďka bych to asi nechtěla jít z té země, jo? No, nevadí. Hele, další. A dáme opět rýži. Opět nám tady jdou nějaký dva tlouštíci. Super. Takový to, tohle je taková veřejná kuchyně, bych řekla, jo? Trošičku. Trošičku, jako to je takový, asi bych jako nechtěla být tím týpkem, co tam vaří. Tak, aby mi tam ty vole chodili furt někdo, dokonce tři týpci, tady už, dokonce ženská. Koukám, v pohodě, všimla jsem si, já bych to stihla, ne, nestihla, ale to je jedno. A že byla bych tím prostě naštvaná, že by mi tam furt někdo les, že tam nemáte prostě takový to soukromí a tak. A je to navíc nehygienický. Je to tam? Jo, sorry. Ještě teda budem dělat. Jo, zase 1000 máme. Je, to jsem nechtěla. Je, to jsem taky nechtěla. Hele, tak stihneme ještě dvě. Víc už bych asi nedělala. Ne, tady už máme jenom hezký rýže nám chybí teda. Ta není hotová ještě. A máme opět, jo, fakt dardu. Škoda, že třeba za ty prachy, co tady jsou, nebo co vlastně my vyděláme, že nemůžeme něco třeba pořídit a tak. Škoda. Ok. Škoda. Ok, jsi napsal ty, jo. Uh-huh. Ok. Ok. Krása, krása, já si myslím, že nám to fakt jde. Jsme nějaký dobrý spolu. No. Ty prvé dva levely, nálepší. Jo.
Jako jo, no, pak už je to těžší, tam pak už je to mnohem těžší. Jinak já bych to tady asi ukončila, protože to bude spíš takový, jako abyste se na to podívali, jaký to je, když to dělám úplně s jiným člověkem, než s kterým jakoby točím a tak. A popřípadě napište mi nějaký recenze tady na Marka. Myslím si, že do příštího dílu se bude víc, jak to říct, projevovat ohledně toho, že bude víc mluvit. Možná to je tím, že to hrajeme teďka po druhý tyhle ty první dva levely, protože předtím jsme asi došli do šestého nebo kam. A myslím si, že pak to už bude zajímavější. Asi tak, no. Doufám, že se vám to líbilo. My se vidíme u dalšího videa, popřípadě u dalšího pokračování z tohohle toho. Když tak se nechte like a my se vidíme u dalšího videa, to jsem už říkala, to je jedno. Mějte se krásně a čus. Čau, čau. A já jsem Maki a vítám zase u dalšího Robloxu, kurva. Jo, halo. Ale to je síla zvyk.